Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ferdinand Leffler. Pan Ferdinand Leffler je zahradní architekt. Je to tak. Je to tak. Ale velmi úspěšný, vyhrál řadu cen. Řekněte takový tři nejdůležitější v Česku, protože my tak nemáme úplně pojem o těch světových. Tak byla tam nějaká zahrada roku, byl tam nějaký malý developerský projekt, první místo taky, nějaký jezera. V zahradách. Ale v zahraničí taky máte úspěch a děláte zahrady i v zahraničí, nebo realizaci různých exteriérů, že? Mám to rád. Máte to rád? No, já jsem se koukal na nějaký videa. Jo, tohle je krásný, no. Žijte ve své zahradě. No, ale tak já myslím, že budování a pečování o zahrady je tady na vzestupu. Takový můj soukromý dojem. Mám z toho radost, myslím si, že jo. Za posledních 10 let už to přestává být jenom takový doplněk domu a doplněk stavby. A lidi si uvědomují, že zahrada jim může dát něco, co jim dům nedá, něco, co by těžko hledali v obýváku nebo v koupelně. Stejně jako ty developerské projekty, které dříve byly, spíš tam ta zeleň byla taková chudinka. Tak řekl bych, že dneska to je, řekl bych, takový rozdílový hráč v tom, že... Tady jsou vaše projekty. V tom, že když si chci koupit hezký byt někde u nějakého nově vzniklého developerského projektu, tak už je pro mě důležitý, že tam je sympatický veřejný prostor, že tam je kam si sednout, kde se setkat s přáteli a že je to zelený. Já si myslím, že ta zahrada má teda, a vy to tady někde říkáte taky, odpovídá tomu okolí. Mm-hmm. Že by to mělo vycházet z toho, v jakém je to místě nebo kraji a jaká je ta příroda okolo. A ono to tak trošku je i v těch našich zahradách. Musím říct, že kolikrát si vzít to, co kolem roste, to, co kolem je a to, co kolem funguje, je daleko lepší, řekl bych, postup, než tam tahat nějaký exotický cizokrajní rostliny, který a tam třeba vůbec nepatří. A co pak cizokrajní? My si všichni dávají takový, ty, jak se to jmenuje, ty smuteční, ty hřbitovní? No, tyhle ty vrbičky nebo ty tuje. Tuje. A tak dále. No. Mají všichni tuje, no, že jako tak... to rychle udělá plot a všechno to vypadá jak zbytov, že jo? On je to levný a rychlý, takže já tomu rozumím, proč to dělají, protože neznají často nic jiného a je to nejjednodušší způsob, jak si tu zahradu zaclonit a proto tady vydáváme takovýhle věci, aby se lidi dozvěděli, že těch možností je mnohem víc, než jenom ale je tam jiný problém, ten tady nikde neřešíte, nikdo, to je krtek. Krtek? No tady tak, jako všichni tady dej bazén a tohle. To přijde vždycky. Jako otázka na krtka, můžete dělat sebe vzletnější diskuze, krtek. A víte, co říkají zahradníci, že když máte krtka, tak máte štěstí, že máte dobrou půdu. Jo? Že ten krtek já vím, to jsem si četl několikrát. No. A víte, co na krtka funguje? Zkoušel jste něco? No, já tam měl vrah krtku. Zatím. Měl inzerát. On inzeroval vrah krtku, já ho zavolal, ho přijel, to by se vám líbilo. Tak. Vraždili jsme a já říkám, no a je pokoj, že jo? A on říká, než přijdou další. A já jsem zaplatil právě, takže to bylo obzvlášť bolestný. A já říkám, a odkud přijdou další? A on udělal takhle. Mě teď teda při jednom onlineovém streamu pobavila jedna paní, která tvrdila, že zaručený je lví lejno. Jo. Potřebujete velkou šelmu a její lejno. To se snadno sežene, no. Výhodná. Já si myslím, že bych šel do zoologický. Já to nikam jinam. No ne, ale tak na to je, to máte nabídku v každém tom hobby a to tam je, všechno je na krtka a pak vidíte, krtci jsou všude, no. Ale já tohle to, že je ta hlína kvalitní, já jsem teď přešel, já jsem chtěl, že to lze řešit jenom psychologicky. Já když já hromadu, tak já to sbírám, tu hlínu. Mm-hmm. Já ji sice nepotřebuju, ale dělám, že jednou. A sbírám. A když nejsou hromady, tak říkám, potřebuju hlínu, dělej. A dostali jsme se do obráceného gardu, že když nedělá, tak já jsem smutný, že není nová hlína. A mám teda plno nový hlíny, kdybyste potřeboval. To je lepší než lví lejno. No. Ne, ale tak vy přitom máte asi 30 architektů ještě nebo kolik, že jo? Ano. Který různě angažujete podle těch zadání ano. A objednávek a tak dále. No ale tak ono to někdy je delikátní s tím zákazníkem. Vždycky. Že jo? Vždycky. Protože oni někdy mají lidi různý přání, pak ta představa je trošku jiná než ta realita, ano. Nebo pak zjistí, že to je plno starostí. Je to tak.
myslím si, že je hrozně důležitý pro architekta, nejenom pro zahradního, ale pro architekta, aby byl transparentní v tom, co vlastně nabízí, co vlastně dělá. To znamená, že když už pak za mnou přijdete, že ode mě chcete zahradu, tak vidíte, co dělám, a nebudete po mě chtít něco, co vám nedám. Ano. A v té chvíli se nám hodně už jako odkryjou karty, víme, do čeho jdeme. A já mám takový odrazovací schůzky na začátku, kdy hodně mluvím právě o té údržbě a ptám se, jestli jsou připravení ty lidi se o tu zahradu starat, protože vybudovat krásnou zahradu nebo krásný park, ať nejsme jenom u těch lidí, protože i ty městské části to dělají, to umí kdekdo, ale pak se o ní starat, aby ten park vypadal krásně za 3, za 4 roky, to je největší problém a to je to, o čem se dneska mluví. Ta udržitelnost je právě ve skutečnosti tohle. Udělat něco, o co se umím starat. Nepořizovat si něco, co bude hnusný a co mi zajde. No a tak nejtradičnější blbost na zahradě v Česku? Nekoncepčnost, to znamená, nemám plán, nevím, co vlastně budu dělat, začnu na jedné straně a tam začnu něco budovat, abych na konci zahrady zjistil, že to byla úplná blbost a vracím se zpátky a dělám to znova. To je obrovský problém českých zahrad. Plus teda to, že si jdete nakoupit kytky do toho hobby marketu a nakoupíte hned to první, co tam je pro vás připravený, co zrovna kvete, a pak se divíte, že za 14 dní už na té zahradě nic nekvete, protože jste nakoupil to, co zrovna kvetlo. No jasně, počítáte nám do popelnice hned potom. No tak ono to koupíte, když to kvete, tak vás to uchvátí. No a za 14 dní. Jako já na to nemám trošku nervy, na to, co ty rostliny potřebují za čas, než něco to. Každý máme svoji práci, že jo? Já zase nejsem herec. No, tak ne, ale ono furt to zalejváte a ona furt nic a pak dělá, že možná ono jako... Ale když to umíte a vyberete rovnou kytku, která tam patří a která ví, že vy, Jan Kraus, nebude zalejvat, takže já kdybych věděl, že dělám vám zahradu, tak vám dám kytky, které nebudete zalejvat. Nebudete, no. A nebudu myslím, že takovou zahradu mám, já ji mám bez kytek, no. Tak... Asi ale, by to šlo i s kytkama. Ne, ale rozumíte, tak to je jako s těma ptákama. My krmili celý covid ptáky, že jo? Oni tam furt žrali celou zimu a pak odletěli. Nic, jako. Asi jste přestali krmit. No, ale že by zaspívali díky aspoň. Nebo... Mě tak připomnělo děti, že jsem to přestal dělat. No ale oni vždycky vám řeknou, když chcete bazén nebo něco, tak vám všichni vysvětlou, že tam jsou roboty na to už a že s tím tolik péče není. Já tomu moc nevěřím. Druhá věc je, mně se líbí na tom, protože péče vždycky jako nějaká potřeba je. Ale tady na tom vašem třeba se mně líbí ty dřevěné věci. To si myslím, že teď se objevuje i v Česku víc, než ano, to bylo, že jo? Ano. Tam je totiž ta jedna věc, která je krásná, že ten přírodní materiál, jako je třeba tady to dřevo, tak ten postupem času stárne hezky. No. Zatímco ty umělý materiály, nedej bože umělohmotný prkna, to je největší zvěrstvo. Další obrovský zvěrstvo na českých zahradách jsou taky ty umělohmotný prkna, který se tváří jako, že jsou dřevo a přitom je to umělý plast, tak ty stárnou hnusně. Ty prostě za 3 roky budou vypadat odporně. Zatímco to dřevo za 3 roky schytne takovou tu eleganci příjemnou, stárnoucí. Prostě. Ale oni mě říkali, takový prodejci, že to přijde. Dřevo lidi nechtějí, protože se jim to zdá, že to je trošku ošuntělý, zatímco to lesklý, hnědý, natřený, je takový krásně novoučký. A to jsou zase, dneska jsem zrovna měl přesně takovou schůzku, to jsou zase ty odrazovací schůzky, kde vy musíte přijít na to, jestli ten člověk nebude nervózní z toho, že mu tam to dřevo bude šednout. Já proti tomu nic nemám, jsou lidi, kteří řeknou, hele, to nic pro mě, ale pak nemají mít dřevo, ale budou mít třeba keramickou dlažbu, budou mít nějakou příjemnou kamennou dlažbu a nebudou jim spát dřevo. Že jo? Musíte jako vychytat, jestli vám to dělá dobře nebo nedělá to dřevo. No a tyhle ty vaše odrazovací schůzky, jak často máte teda odrazovací schůzky? Každý druhý den mám nějaký odrazovací schůzky. A kolik tak za rok lidí odradíte? Já bych řekl, že to bude třeba jako 5%, že ty 5%. Lidi fakt vědí, pro co si přijdou. A on odchází a říká, tak to ne. No, on je to ještě daleko zajímavější, protože oni chodí často v páru, jo, a přicházejí a jsou ruku v ruce, láska, pusinky, všechno pohoda, a odcházejí třeba každý sám, blížej. To je zajímavá profese, to mě nikdy ne... No jo, to si umím představit. No. Kvůli tomu, že nemáš rád rododendrony. Ano, tam se to otvírá. Jo, a pak jsou tyhle ty představy, co je krása, to je tak subjektivní, že tam se nedá najít soudce, že jo? A vy máte pocit, že ty lidi po 5 letech, co jsou spolu, už budou vědět, ale najednou se ukáže, že každý má tu představu o tom krásnou nějakou jinou. A předtím mě nenapadlo si to vyjasňovat. No, nenapadlo, bohužel. To začalo až u vás, že jo? No, tak zase byste na druhou stranu mohli dělat takový smírčí zahrady. Ta zahrada je v podstatě takovým jako tématem, kdy vy vyzvete lidi, aby si všichni z té rodiny sedli k jednomu stolu a každý si řekl, co vlastně chce, a fakt si to jako vydiskutovali. Mají domácí úkoly, s kterýma přicházejí domů, kde fakt si píšou takzvaný wishlist, co kdo z nich chce. Nikdy se tam všechno nevejde do té zahrady, takže to vy musí některé ty věci. Ano. Že oni si navinou, to máte tady v té knížce všechno.
ty jo, listy a všechno, co tam může v té zahradě. Jakože dáte dětem a oni napíšou, jasně? Co by chtěli v zahradě. Děti jsou úplně nejlepší. Jo. Děti prostě přijou, bych, a vedle bych dal kolonku, no, kolik na to dá. Tak děti chtějí psa hlavně. Děti chtějí psa vždycky hlavně. Kolik na to dá? Děti chtějí vždycky psa, tím to začíná. Děti chtějí psa, jo. Děti chtějí psa. No to bych škrtnul, že bych to je zahrada, ne zvířata. No. No ne, tak jako tam ty tlaky potom manželky, děti na ty otce, většinou si to tam nechají i podepsat ty děti rovnou od těch rodičů, ne, že to jo, tam opravdu bude. Že to bude. Že to bude. No ale já to taky zažil, že jo, to tak je, no to je pravda, že v určitým věku. No a na druhou stranu, tak ono někdy to může vyvolat obrovský hádky, ne? I při té realizaci to můžou být. Já si myslím, že to je práce architekta do značné míry právě být trošičku ten terapeut a být tam mezi tím tak, aby z toho měli radost, protože ona ta zahrada může být dělaná tisíce různýma způsobama a všech řada z nich bude vlastně dobře, ale nejlíp je ten, z kterého budou mít radost opravdu všichni v té rodině. A to musíte najít vy, ty emoce, je to vlastně o těch emocích, kdy vy potřebujete, aby ty lidi od vás odcházeli spokojení s tím, že ta zahrada takhle bude naprosto v pořádku. A není to určitě jediný způsob, jak ta zahrada se dá udělat, aby byla vlastně po té technologické stránce v pořádku. Ale ty lidi se musí kouknout z okna a říct si, to je skvělý, jakou mám zahradu. Do té se mi chce. V té se mi chce žít. No to já mám. No, no tak super. No. Ale u mě to hodně dělá to, že je moje, jako. No, ale to je v pohodě. Jestli se vám do té zahrady chce, tak je to úplně v pořádku. A často se mě tady lidi třeba na trpaslíky. Nic proti trpaslíkům. Když vás ten trpaslík do té zahrady dostane, tak se tam klidně dejte. Hlavně, že tam jste a chodíte tam rád. No, a taky tam nejste sám, když je tam ten trpaslík. Přesně, proto si je tam dávaj. No. Ne, to je pravda, tak je to taky věc osobního vkusu, pocitu štěstí, to je taková velmi intimní oblast lidského uvažování, zahrada, co je pro koho hezký a co ne, že jo. A do toho teda všichni mají tu tendenci dát tam bazén, i saunu, i vířivku a ještě. A teda druhý problém je, jak to všechno využít, když tam přijedete pak na dva dny. Ale já si myslím, že když se to, víte co, třeba můj nejoblíbenější prvek v zahradě je úplně jednoduchý ohniště, kolem kterého si prostě sedne celá rodina, kde se zapálí oheň a sedí se u toho na podzim, v létě, na jaře pořád. Ano. Vlastně to stojí skoro nic a ty rozhovory, které u toho ohniště vedete, jsou úplně jinde. Nesmíte toho moc vypít, abyste neřekl pravdu ale jo, o tom. Ale jo, tak do určitý míry, že jo. Opak ale... jako pár let nebudete u ohniště, no. Ne, já si myslím, že ten oheň i bez toho alkoholu funguje jako ale bezvadně. Pravdu. Bezvadně. Jo, oheň takže je vždycky zábavnej. A stačí, ve finále stačí díra do země, oheň, sednout si kolem něj a otvírají se fakt témata, řekl bych jí, úplně jiný než u jídelního stolu. Takže to je něco, co si může udělat v podstatě každý. Ne, to máte pravdu a oheň je vždycky zábavnej je? Vlastně, tak dále. No tam jenom jde o to, když tam zvete jako rodinu a něco vypijete, tak může dojít k určitým střetům potom. No. Může, ale tak když se to vyčistí, tak je to v pořádku. No, že někoho dáte do toho ohně případně. To myslíte? To končí vás. To končí vás. Jo? Na druhou stranu na té zahradě máte spoustu prostoru kam utéct a tak dále. Furt je to jiný, než když se pohádáte někde no, to je pravda. U býváku. Že? No. A to by člověk mohl mít na zahradě takovou komůrku na odreagování. To jsou? To je jako takový ty zašívárničky, to je naše oblíbený téma, kam se fakt schovat, kam si zajít. A tam chodí asi víc muži než ženy, ne? Chodí rozhodně víc muži. Muži, no, on je štvanec, že jo? Souhlasím. Ona hospodaří a je v kuchyni. A, tam... a on potřebuje tu zašívárničku. A on potřebuje malinko se vrátit do dětství, no. No. Ale je to zajímavé, protože si myslím, že vlastně na té zahradě je vidět i to bohatnutí nebo chudnutí společnosti, ať už materiální, tak i ten vztah k té přírodě. To, že dřív to bylo trošku jako... Máte pravdu. Na druhou stranu, ono to jde tak trošku ruku v ruce třeba s gastronomií. Když se podíváte na to, jak dneska vypadá talíř v superparádní michelinské restauraci, tak kdyby to viděli před 20 lety, tak si nemyslí, že to je bohatnutí. Jo, to je pravda. Ale je přitom my to vnímáme jako bohatství a v té zahradě je to dneska to tež. Takže stárnoucí dřevo, o kterém se tady bavíme, oheň, no, pěkný jezero, to je za mě vlastně vyspívání společnosti směrem, který mě dělá teda velkou radost. Ale tak jaký máte dojem z té české společnosti, tak je to lepší. Velmi dobrý, velmi dobrý. Já si myslím, že na tom jsme strašně dobře. Po stránce zahradní architektury, já si dokonce myslím, že český národ je skvělej prostě v tom, že dokáže nasát přesně tuhle tu atmosféru, která přinese do toho života něco hezkého. Bavíme se hodně o ekologii, bavíme se hodně o tom, že každá ta zahrada sama o sobě je kusem planety, na kterém ano, já můžu vysadit pár stromů. A to, co se děje v českých zahradách, já hrozně rád cestuju na kole, koukám lidem přes ploty, co se tam kde děje i ve světě. A myslím si, že české zahrady jsou dneska jako za mě top 5% zahradní architektury světa. Je to opravdu hezký. Máme strašně pěkný zahrady. No ještě, že jste sem přišel. No. Ferdinand Leffler. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.